Tak snad už dobrý. Tak, dobrý den, ahoj. Vítám vás na svém kanálku malinkým ve svém pletacím světě. Jmenuji se Jana a mám ráda všechno, co se týče vlny. V úvodu bych vám chtěla všem moc a moc poděkovat za krásné komentáře, za přání uzdravení pejska. Musím říct, že pejsek už tady běhá jako srna brna. Už se jí daří dobře, doufám, že to vydrží. A děkuju taky za lajky, za odběry, moc si toho vážím, udělalo mi to velkou radost. No a co si budeme dneska povídat? No, já tady mám trošku problém se světlem. Dneska nevím, jak to bude vypadat. Už to tady natáčím po čtvrtý. Včera jsem se snažila, dneska už po druhý, takže uvidíme, co bude vidět, co nebude vidět. Byla jsem rozmazaná, potom jsem vám tam chtěla vložit fotky, videjko, který jsem natočila malinký. No a nějakým zázrakem, chytrým tahem jsem si to všecko prostě smazala. No takže asi takhle o mě. Jaký já jsem technik. Kdybyste někdo, moc prosím, kdybyste někdo věděl, jak do toho vložit videa, do toho videa vložit prostě jiný video nebo obrázek nebo něco, prosím, dejte mi vědět. Napište mi třeba zprávu na Messenger nebo tady do komentářů, já budu moc ráda. No. Takže prostě se mi to nedařilo. Byla bych moc ráda, děkuju. No a další věc je, co se mi nepovedlo, co se mi povedlo. Hnula jsem si se zádama tak, že jsem nemohla ani sedět, ani ležet, ani snad už jenom viset. No a takže dneska to nebude o předení. Já u kolovrátku prostě nevydržela sedět. Ani chvilku. Chytli mě esíčka. Jsem se tady různě kroutila. Když se to stalo klientům v době, kdy jsem ještě masírovala a dělala terapie, tak tomu jsem uměla pomoct, ale sám sebe člověk nenamasíruje a no prostě. Takže tak. Různě jsem se tu kroutila. No ale něco přece jenom mám dokončenýho. Já zkusím rozsvítit ještě světlo, jestli by to šlo tady takhle. No tak to už úplně hází nějaký podivnosti. No, takže něco jsem dokončila. Něco jsem začala. A pak na mě vykoukli kostlivci. Takže jsem se vrhla i do kostlivců. Takže začneme. No, k těm dokončeným věcem. Já jsem vám minule ukazovala žlutý svetřík s límečkem. Dřív se tomu říkalo polo. Nevím, jak se tomu říká teď, když se všecko mění, ale svetřík je hotovej. Je to krabicový střih, má to teda ten límeček, pleteno od zdola, protože jsem chtěla, aby mi ty klásky lezly nahoru. Příza byla od Supergarden, nemám ji tady, ale mluvila jsem o ní minule. Bylo to merino s alpakou a prosím vás, krásně se z toho plete. Je to měkoučký, je to teploučký, tam ta alpaka, ale hodně se mi to vytáhlo do dílky. No. Takže to mám až někam ke kolenům, což mi úplně nevadí, hlavně když se to nevytáhlo do šířky. Takže svetřík hotov, líbí se mi barva, líbí se mi, jak je to měkoučký. Příště si upletu určitě, nebo ještě si upletu určitě jeden s límečkem, ale udělám jiný střih, jinou přízi. Zkusím něco jarně letního. No, uvidíme.
Já tu mám plánu, víte, jak to je. Plány jsou, ale dopadne to vždycky jinak. Tak, zbyly mi z toho žlutého asi 3 klubíčka, tak jsem si umotala šáteček. Jo. Přidala jsem k tomu bavlnu takovou melírovanou, je tam, jak vidíte, šedá, červená, oranžová, růžová, no prostě barvičky, střídala jsem to různě proužky, takže to krásně vymelírovalo. Pletla jsem to tady od zdola, od těch camfrníků, od špiček, 2 na 1 špičky, protože jsem nevěděla, jestli mi to vyjde. Doprostřed jsem dala, když jsem končila tuhletu řadu, tak jsem tady přidala šedou bavlnu, udělala jsem vlnkový vzor a zelenou přízí, nějaká bavlna to je, jsem to zaháčkovala, udělalo to takovýhle vlnky. No a po vyprání se to samozřejmě vytáhlo, takže by mi to bývalo i stačilo. No. Takže vlnky tam jsou, ozdůbka tam je, já ty ozdůbky mám ráda, takže tak. Jo? No. Máme jaro. Jarní šáteček. Takže to bylo k těm mým dopleteným věcem od minula. No a hrabala jsem se tady v těch svých zásobách, co bych znovu nahodila, a vyvalili se na mě kostlivci ze skříně. Vykoukli na mě v krásných taštičkách projektových, takže já projektovou taštičku leda na příze, protože jak tam mám nedokončenýho něco, já pak nevím, co tam mám. Takže jsem otevřela projektovou taštičku, jej, co to je? To ani nevím, že jsem dělala. No, takže jsem se rozhodla, že budu dokončovat. Vzala jsem si první věc, to bylo od Holzgarnu. Vidíte, tam jsem si udělala, uháčkovala 3 kytičky a našila. Tady na rukáv taky, nevím, jestli je ten rukávek vidět, kytička tam je. No, bylo to ve fázi, kdy už jsem měla oddělený rukávy a zbývalo mi jenom to domotat. Takže k tomu jsem sedla, to bylo během chvilky, je to příze Holzgarn Coast, tohle hnědá, návin to má 55% vlny nebo složení, 45% bavlny a 50 gramech je 350 metrů. Což je krásný návin, takže jsem toho moc nespotřebovala, opět mi zbylo. Na jehlicích 2,5 nebo 3 se to plete, já jsem to pletla na 3,5. A jak říkám, zbylo mi, nevím, nevážila jsem to, jo, ale vypletla jsem asi necelý 2 klubíčka, takže fakt jako spotřeba krásná. No a mám tady ještě jeden od Holstu. A to bylo s kruhovým sedlem, to jsem pletla už před dobou. Takže jsem se snažila nahoře kruhový sedlo a potom raglán. Jo. Jsem ho vyzdobila. No, takže tak. Tak ten už jsem měla od loňska hotový. A to byla barva stará zlatá. Takhle to vypadá.
nevím, jestli to chytí. A mně se z toho plete pěkně. U obou triček jsem to pletla jenom jednou nitkou, míchala jsem to s jinou, ale mám tady ještě len, zkusím ještě to smíchat s lnem, jestli to bude spojit k tomu nitku, uvidím, jak to bude vypadat a jak se z toho bude plíct. Mám tady totiž ještě asparagus od Holstu. Ta barva. No to světlo mě tady prostě dneska nejde, včera nešlo taky, já nevím, co to je. Takže to je asparagus a pak takovou růžovou, pudrovou, možná tak. Teda já tam vůbec nejsem. Vidíte mě? Hrozný. No, takže to byl Holst Garn. Od loňska tady mám upletenou ještě další věc, ještě dvě věci. Jedna je takovýhle tričko. Vepředu jsem udělala slzičku, dala jsem tam knoflíček, nedá se rozpínat, je tam jenom jako ozdoba. Takhle to proužkuje. Oblíbený raglán a příze. Příze je Fibra Natura Lešik. Je to, teď to je tak mrňavý, 30 něco merino, 28 bavlny, 18 lino a 18 bambusu, 36 merino, super wash. Jsou to takovýhle přadínka. Jak vidíte, každý je namotaný trošku jinak. Jinak barevně, jinak je to stejná šarže, ale jak jsou namotaný, tak jsou trošku jiný. Kolik toho tam je? Je tam toho nevidím. 120 metrů na 50 gramech, jo? No a nemohla jsem ze začátku najít, jakou jehlicí to budu plíct, jakou velikostí, protože ta příze je udělaná, není souměrná, jo? Jsou tam části nebo kousky silnější, slabší, já nevím, kde bych vám ukázala tu slabší, různě kroucený. Takže jsem prostě nevěděla, jakou velikost, aby to vypadalo pěkně, jo, aby mi to nedělalo díry. Já mám sice ráda vzdušný svetříky, ale tohle bylo až příliš vzduchu. Když jsem vzala velký jehlice, mám pocit, že jsem to dělala na 4. Takže to bylo tohle. Lešik. No a poslední loňskou věc mám předkem dozadu. Mám taky tričko. Dneska je to samý tričko. Zase nahoře je kruhové sedlo a potom pokračuju raglánem. A je to pletený teda od shora. Já, pokud tam není krajka na celý výplet, pardon, tak pletu od shora, jinak krajkový chci od zdola. A je to příze lino od BC Garnu. A je to 100% len a tady to je. Na 3 a 4 se to plete, na 50 gramech je 150 metrů. Jak se z toho mě osobně špatně pletlo, protože to je jako provázek, tak v ruce to krásně měkne a po vyprání je to úplně úžasný. Na léto perfektní, loni jsem v tom v létě chodila a nikde mě nic neškrábalo, nikde mě nic, já nevím, netlačilo, neškrábalo. Bylo to fajn, takže lén je lén a sice se z toho hůř plete, ale pak to
na těle bylo příjemné. Takže to bylo moje dokončený. No a ty moji kostlivci. Tak, jeden z mých kostlivců už jsem vám ukazovala, teď jsem dokončila. A druhý kostlivec, který jsem chtěla dodělat, ještě letos, snad se mi to povede, je teda taky tričko pletený od zdola. Bude to od zdola a na části, vidíte, má to krajičku. Nahoře sedlo bude hladce, tady mám výstřih na rukávy a tady na krk. No a protože jsem byla geniální, když jsem si to ukládala do projektové taštičky, tak jsem si začala a dokončila i krajku na předních dílech. Teď to tady mám nějaký zamontaný. Takže krajka na předních dílech hotová. Bude to na knoflíčky, na rozepínání a prosím vás, jsem ve fázi asi tady. Takže kousek a krátký rukáv. Takže opravdu, kdybych na to loni sedla, během chvilky to je hotový, neudělala jsem to, nedá se nic dělat. No a z čeho jsem to pletla? Já jsem si loni nakoupila spoustu jarních a letních přízí. Já mám ráda drops, takže jsem si koupila šafrán od dropsu. Tohle je taková barva, taková přírodní, ale je to 100% bavlna, plete se z toho hodně. Koupila jsem si ještě takovou růžovou. No, tak nevím. Pak takovouhle jinak růžovou. Zkusím, jestli uvidíte rozdíl. Je to vidět. No a pak takovouhle zlatou, nevím, takhle. Jo. Takže mám ještě na několik triček. No, paráda. Tak. Takže to byly moje loňské nákupy a nedodělávky. To, co mám na sobě, je tričko taky od dropsu, příze Cotton Merino. Já tady tu původní cedulku nemám, ale mám tady tuhle červenou. A to je 50% bavlna a 50% vlna. Je to ale silnější příze, není to jako nitka. Takže je to i silnější na tělo, ale je to příjemný. Mě teda jo. Na léto asi do velkých veder to není, to byste se uvařili. Ale na teď si myslím, že jo, že je to pěkný. Pletla jsem zase oblíbeným raglánem, tady jsem si udělala výstřih dové. Dala jsem si tam pár proužků, mám je i takhle, jak vidíte, dolů. No a měla jsem takovou špatnou zkušenost s tím. Některé klubička byly potrhaný a já z toho byla tak otrávená. Asi 3 nebo 4 klubíčka potrhaný, nitě v tom, uzlíky, no prostě hrůza. A psala jsem ty paní, nebo volala jsem jí tenkrát, že prostě takováhle věc, že to prostě není zadarmo a paní byla ale tak moc hodná, že mi udělala malou slevu na příští nákup, takže no nicméně, tahle červená mi tam už skoro 2 roky leží a nějak se k ní nechci hlásit. Uvidíme, co z toho bude. No něco mi myslím, tak já zpracuju, ale mrzelo mě to dost. No, takže to by bylo tohle. No a teďko moje rozpletené je
Ještě než jsem začala se hrabat v těch zásobách, tak jsem na mě vykoukla příze taky od Supergarny, je to Silk Merino. Takováhle tmavá petrolejová barva. 25 gramový klubíčka, 100 metrů v 25 gramech. Doporučený jehlice vám neřeknu, protože to bych se musela vzít lupu. Ale teda hodně silnou. Tak. No nicméně, začala jsem na 3,5 a bude to pletený od zhora. Jak vidíte, už mám kus zad, ramena, krk. A tady už mám na rukávy přidáváno. Takže teď mě čeká nahodit přední díly, chci to na rozepínání, takový hopšup svetr. A je to teda pružnější příze, já jsem si vzala špatný jehlice, klouže mi to. Na pružnější příze mám radši jehlice dřevěný, nicméně na těch dřevěných něco mám. Já taky na každých jehlicích něco mám. Takže jsem to nechala na těch. No, teď už je to lepší, teď už se mi to plete líp, ale ze začátku to fakt šíleně klouzalo. No. Nechtělo se mi to z těch dřevěných jehlic sundávat, takže to pletu na tomhle. Bude to takovej, no hopšup svetru, ale pomalu pletený, asi zřejmě. Nevím, kdy to dokončím, protože toho teďko máme hodně, jak v práci, tak doma. Začíná nám zahrádka, já teda ještě nemůžu se moc na zahrádce točit a ohýbat, protože ty záda jsou trošku, no, není to 100%. Je to lepší, ale není to 100%. V pondělí už nastupuji do práce, byla jsem týden doma s tím a jak říkám, druhýmu bych asi ulevila masáží nebo nějakým cvikem, ale u sebe mi to moc nešlo. Takže vám ještě ukážu moje nákupy, protože přestože jsem si řekla, dopleteš to, co máš, tak jsem neodolala. No, to už je asi. Tak, a co jsem si teda koupila? Koupila jsem si taky od Dropsu, je to příze Bele. No, tak se chytíš. Má to takovou starorůžovou barvu, ale je to taková silnější bavlna. Já jsem si udělala vzoreček a ten vzoreček se mi zdál příliš silný. Měkký, ale silný. Takže z toho bude asi, odložila jsem to a bude to asi až na podzim, jako tričko. A co to je? Je to složení bavlna, viskóza a 14% lnu. 53 bavlny, 33 viskózy a 14% lnu. A doporučené jehlice jsou, teď jsem to viděla, už to zase nevidím, 4. A 120 metrů na 50 gramech, jsou to 50 gramový klubíčka. No, předínka klubíčka. Pak jsem si koupila ještě Rosario, zase zlatou. Tady to vypadá jako zářivě žlutá. No, od Rosaria Mandragoa, ne Mandragora. Jsou to taky 50 gramový klubíčka, je tam teda 200 metrů návěn, což je lepší a je to 100% hedvábí. Na to se moc těším a nevím, co z toho ještě bude, ale těším se na to, jak z toho budu plíct. Já jsem z hedvábí ještě nepletla, tak uvidíme, jak se mi to bude v rukách držet. No a poslední, který jsem si koupila, byla příze Amano. Je to 60% vlna, 30% bavlna a 10% len. Je to peruánská příze.
A je to takováhle růžovka. Ona spíš je starorůžová, ale jak říkám, mě to... No tak tady to vypadá úplně jako prostě zářivá růžová, ale není. Jo, není to prostě takhle zářivě růžový. Tak uvidíme, co všecko stihnu, co se mi podaří, protože mě ještě napadla věc. Já jsem vám minule ukazovala dopletený svetřík z příze od modelky Ivky, kterou jsem spojila s gazalem. A samozřejmě mě ta od ty Ivky zbyla. Zbylo mi dvě klubíčka. Je to zahrada, je to nějaká směs myslím, že hedvábím, ale teď bych kecala, ale už jsem o tom mluvila někdy v minulosti. No a myslela jsem si, že bych k tomu přidala, a teďko nevím, jestli se to chytí, tuhle růžovou. A udělala nějaký proužky nebo něco takového. No, mám toho tady hodně, ještě víc toho mám vzadu. Chtěla bych ten kolovrátek zase začít točit. Mám tam rozdělaný svůj adventní kalendář, chybí mi 4, slovy 4, přadínka, mini přadínka. Do mýho adventního kalendáře na příští rok jsem si vymyslela, že si upředu. No tak do Vánoc je daleko, ale ráda bych to měla, protože jsem si pořídila další hračku, který bych se chtěla věnovat. Pořídila jsem si tkalcovský stav, další, už tady mám dva menší. Tak tentokrát jsem si pořídila velký, má 8 listů a potřebovala bych na to asi nějaký hangár na ty svoje aktivity. Mám objednanou ještě vlnu od oveček na zpracování. Mám objednanou vlnu z lamy na zpracování. Kamarádka si přeje zpracovat chlupy ze svý dlouhosrstý kočky, tak uvidíme, jak nám to půjde. No a ráda bych tu zahrádku, teda konečně zvelebila. Je to tam samá bršlice, mohla bych ji prodávat a vydělala bych si třeba na ten hangár. Takže se asi budu končit. Já tady bouchám do stolu, takže se asi klepete. Nebo klepu. Přeju vám krásný jaro. Dneska je tam krásně. Včera bylo taky. Já doufám, že tohle videjko už půjde do světa, že tam aspoň něco uvidíte, jinak mě to mrzí, moc se omlouvám. Kdybyste někdo věděl, co s tím, jak to udělat, světýlko zatím mám, já nevím, prostě kde dělám chybu, nevím, nemůžu to vykoumat a docela mě to mrzí, protože bych vám chtěla poskytnout kvalitnější video. A ať se natáčím, jak se natáčím, prostě není to ono. Takže ještě jednou vám moc děkuju. Pokud se vám videjko líbilo, nebo aspoň trochu líbilo, zvažte prosím komentář, nebo like, nebo i odběr. Děkuju a mějte hezký jaro. Nashledanou.